Ahojte, ahojte, vítam vás pri ďalšej našej zaujímavej erotickej poviedke, ktorú si momentálne budeme čítať z amatéry.sk. Túto poviedku som vybrala na základe toho, že bola najčítanejšia za poslednú dobu a má veľmi pozitívne komentáre. Autorka sa volá Verčis 1995 a poviedka sa volá Poprvé se starým mužem. Tak sa pokojne usaďte a ideme čítať. Poprvé se starým mužem. Ač to mnohé z vás překvapí, nepocházím z ruchu veľkoměsta. Vyrůstala jsem v menší vsi na venkově. Moji rodiče se venují rodinnému podnikání a nejsou moc doma. Na venkově se rozhodli postavit dům kvůli klidu ve chvílích volna. Ja si ovšem na střední konečne užívala v ruchu veľkoměsta a stala se ze mne už v té době, řekneme, veľmi aktívní slečna. Bežne jsem o prázdninách nepotřebovala peníze. Měli jsme peněz víc než dost díky rodinnému podnikání. Ovšem naši mě chtěli naučiť práci, zodpovednosti a svědomitosti, tak mě odřízli od peněz. Musela jsem povinně na otcem domluvenou brigádu. Brigáda měla probíhat u nás v malé obci u pána, jenž měl stější obchůdek. Měla jsem uklízet, vybalovat a rovnat zboží na krámu i skladu a dělat, co je třeba. Majitel byl starší pán na hranici důchodového věku, vyšší vzrůstu a s pořádným pupkem. Takový ten typický děda z vesnice, co sedí u pivka. Neustále nosil ty své tepláky, či co to bylo, a kšandy. Prostě hotový model. Aby ho správně vystihla, pán nebyl zlý, před lidmi byl docela fajn, ovšem když jsme byli sami, byl slizký a nechutný. V dnešní době mě to by ho snědli zaživa. V dnešní době Me Too by ho zniedli zaživa. Pre tých, ktorí nevedia, Me Too bola organizácia, ktorá podporovala a doteraz podporuje ženy, ktoré boli zneužívané, či už fyzicky, psychicky, alebo boli inak zneužívané, napríklad po nich zjapali muži. Pokračujeme ďalej. Neustále naráža a keci typu, jaký mám krásný malý zadeček, jestli už šukám, jak by se mne dala a tak. Prostě zkoušel, co dovolím. Nikdy si dovolil mě při práci i chytit kolem pasu, nebo jakoby nechtěně se dotknout mého zadku a tak. Ale to jsem ho vždy hned pakovala. Nebyla jsem z těch, co se nechají, takže jsme si brzy vymezili mezi sebou jakési hranice a pracovalo se mne tam celkem fajn. Někdy s ním byla i sranda. Začal mě nazývat arrogantní paničkou asi proto, že jsem na něj byla přísna v tomhle ohledu, že prý budu po mámě. Ta se prý také nosí s nosákem nahoru. Tímto jsme si nastínili okolí a pojďme k tomu, co se onehda událo. Během odpolední pauzy jsem ve skladu vzala 3 lahve tvrdého alkoholu a skovala. Páne Bože. A skovala je do svého batohu a šla vesele dál pracovat. Bude přecí večer, chci se zabavit s kámošema a i když nemám peníze, všechny oslním, když přinesu alkohol. Aniž bych to v tu chvíli tušila, tento čin a táto myšlenka byla onoho dne cestou do pekel a myslím, že i trochu ovlivnila můj život. Bylo již po závíračce, já vytírala podlahu prodejny a majitel něco dělal ve skladu. Zřejmě mu překážel můj batůžek a přemístil jej. Ovšem jeho pozornost upoutala váha mého nevinného vyhlížejícího batůžku. Nahlédl dovnitř a bylo mu hned jasné, která bije. Zavolal si mě do skladu s tím, že mám problém. Nechodil kolem horké kaše a i hned se rozhodl pro konfrontaci.
Snažila jsem se bez zaváhání bránit, že jsem si alkohol koupila o den dříve, jinde a mám ho sebou, jelikož jdu po práci ihned na oslavu. Slabá výmluva, já vím, ale bylo to jediné, co má rozhozená mladická mysl zvládla vytrusit. K mému překvapení se tím rozhodl zabývat a řekl, ať s ním jdu zkontrolovat sklad, že všechny tyto lahve v této velikosti zde má a podíváme se, jestli něco nechybí. Co myslíte? Chybělo přesně tyto lahve a u každé přesně jeden kus. To pana majitele rozčílilo, začal na mě křičet a nadávat. Vyslechla jsem si několikrát, jaká jsem malá arrogantní svině, že si myslím, že mohu krást, lhát a že mě všechno projde, ale neustále mě ujišťoval, že v tom se velmi pletu, že já i můj táta se poserem z té ostudy, co z toho bude. Náhle mě v tom křiku začalo docházet, co jsem to vlastně udělala. Můj táta mě za tohle přetrhne. Tohle ponese velmi těžce. On si na pověsti zakladá. A já? Se mnou se ponese u nás na vsi cejch zlodějky asi až do konce světa. Nevěděla jsem, co mám dělat. Situace mě najednou začala připadat bezvýchodná. Sedla jsem si na kraj stolu, sklonila jsem hlavu k zemi a v rozích očí se mě začaly tvořit malé slzičky. Co budu dělat? Majitel pochodoval zleva doprava a mohl si plíce vykřičet s výhruškama a nadávkami na mou osobu. Bylo to nekonečné. Po chvíli jsem se zmohla na reakci. Prosím, neříkejte to nikomu, udělám cokoliv. Poté už jsem neudržela emoce na úzdě a začala brečet tak, že si toho všiml i on. Majitel stichl a pochodoval s prudkými otačkami zleva doprava. Bylo vidět, že přemýšlí a já zatím pofňukávala nad tím, co se mnou bude. Po chvíli se zastavil a začal mluvit o tom, že mě nechce nijak škodit, že byl také mladý a chápe, ale že i já musím pochopit, že tohle se prostě nemůže, prý pokud to myslím upřímně, tak vím, co chce. Po těchto slovech přišel ke mně a pohladil mě po hlavě. Bože, už to začíná. Okamžitě mě trklo oči jde. Po všech těch narážkách a teď to bylo více méně jasné. Cítila jsem jeho ruku, jak hladí mou skloněnou hlavu. Bože, už ma trhá. Vymáčkla jsem ze sebe odpověď. Chápu to. Udělám opravdu cokoliv, jen nechci, aby to někdo věděl. Majitel se posadil vedle mě, měla jsem na sobě legíny a týlko. Jednou rukou mě pomalu narovnal obličej a druhou položil na mou nohu. Začal mě po ní hladit, přičemž samozřejmě i hned prsty směřovaly na vnitřní stranu stehen. Prosím vás, ľudia, keď chcete niekedy písať poviedky, alebo príbehy, alebo knihy, alebo whatever, používajte bodky. Nebojte sa nich. Ono je to v pohode ich používať. Bodky a čiarky. Potom človek, keď číta, aspoň sa môže nadýchnuť. Ďakujem, môžeme pokračovať ďalej. Začal mě prsty otírat, slzičky a říkat, že už nemusím brečet. Pokývala jsem beze slova hlavou na souhlas a on řekl, ať se položím na záda. Uposlechla jsem a on zajel rukou pod mé týlko. Hladil mě po mém tenkém mladičkém těle a dostal se až pod podprsenku na má prsa, kde se samozřejmě velmi rád zastavil. Druhou rukou začal přes legíny mačkat mou mladou broskvičku. Byla jsem z něj znechucena, ale věděla jsem, že když to udělám, bude všechno dobré. Nic mě na něm nevzrušovalo. Bylo mě z něj až, řekla bych, nevolno, ale on zřejmě věděl, jak na ženu.
To, jak mě rukou zpracovával rozkrok, ač přes legíny, mě začalo navozovat motýlky v podbříšku a začala jsem vlhnout. V té době, vlastně prakticky až doteď, jsem velmi citlivá a někdy prostě teču a nejde to ovlivnit. I přes mé znechucení a legíny brzy pocítil vlhko pod jeho prsty a rozzářily se mu oči ze slovy: no vidíš, že to pro tebe nebude takové utrpení. Postavil mě před stůl, stoupl si přede mě a sundal mi týlko i podprsenku. Téměř okamžitě se vrhl na mé mladé bradavky a začal je sát ústy. Po chvíli mě chytl, otočil a klekl si za mě. Stáhl mě legíny zároveň i s kalhotkami až ke kolenům. Výkričník. Všiml si samozřejmě, že mám kalhotky vlhké a ulepené, což ocenil uchechtnutím. Přitlačil mě ke stolu, chytil mě oběma rukama za stehna a zabořil svůj obličej mezi mé půlky tak, že mě mocně lízal kondičku. A občas jeho jazyk zašmejdil i na můj anální otůrek. Byl děsnou dobou zabořený u mého malého zadečku, těsně funěl a mlaskal. Bylo to tak nechutné s myšlenkou toho, co za pupkatého staříka to je. Ohla jsem se, položila se na stůl a přitisla se, že z toho, co se děje, se mně v koutku začíná opět tvořit malá slzička. Po několika minutách, když se zřejmě nabažil, se postavil, narovnal mě a jednou rukou mě chytil ze zadu pod krkem. Přitiskl se ke mně, začal líbat a škrabat vousy můj krk. Svým úchopem mě přinutil hlavu naklonit tak, aby měl prostor. Druhou rukou zajel zepředu na mou kundičku a začal prohánět můj poštěváček. Asi som rada, že neviem, čo to je. Ten parchant věděl, jak na to. Na jednu stranu mě z toho bylo zle. Boha, kde tu je bodka? Na druhou jsem cítila ty známé stahy. Aha, tu je ta bodka. Šel na mě orgasmus a čalava říkala tak usilovně reakce těle na intenzivní pohyb zkušených prstů byla neúprosná. Začala jsem se mu kroutit rukou a vzdychat. Zintenzivnil své tempo a já se udělala. Pevně mě k sobě přitiskl a užíval si, jak mým mladým těličkem proudí ta energie vlna orgasmu, jak vzdychám a jak se mu kroutím. Když orgasmus odezněl, pokračoval dál. Pevně mě držel zezadu pod krkem, tiskl má stehna ke stolu, až to bolelo a prsty své pravé ruky mnul můj poštěváček, co mohl. Další orgasmus se dostavil snad během necelé minuty. Pustil mě a já padla na stůl. Zůstala jsem ležet a odpočívala. Zavřela jsem oči a nevěděla, co se děje za mnou. Najednou cítím, jak mě jedna ruka chytne za bok a druhou šteluje svůj tvrdý penis k mé mladé uslintané kondičce. Je to tady. Budu v sobě mít toho starého pupkatého hnusáka. Probliklo mě hlavou a koukala jsem nepřítomně stranou do stěny s tváří položenou na strohém stole. Dole bylo velmi mokro, zajel mu tam jak po másle. Hera. Chytil mě oběma rukama a začal do mě bušit. Jeho chlupaté převisující brucho. Břicho jsem cítila jezdit po mé kostrči a zadečku. Fuj. To tam reálně je, to jsem nepovedala já. Ovšem cítila jsem opět to šmírání v podbříšku. Má kundička ještě jako by pulzovala z předešlých orgazmů.
Byla jsem zhnusená už sama ze sebe, že se z toho udělám a z těch pocitů v mém těle, kterým nemohu zabránit. Opět jsem to nevydržela a udělala se. Začala jsem se kroutit a mrskat sebou. Jeho to zřejmě tak vzrušilo, že jej musel vytáhnout a postříkal můj malinký zadeček. Celý zadýchaný si natáhl své tepláky, řekl, že ten alkohol si mohu nechat a odešel na krám. Já, když viděla, že je pryč, tak jsem se ani neuvědomila, že jsem od sperma. Natáhla jsem si co nejrychleji legíny i s mokrými kalhotkami, co mám u kotníků, vzala jsem batoh a šla co nejrychleji se skloněnou hlavou pryč. Přišla jsem domů, naši byli jako vždy ještě v práci. Šla jsem opět do koupelny a začala se svlékat. Najednou jsem v legínách šáhla na něco lepkavého a od čeho mám tak mokrý zadek. Proboha, to je sperma toho děduly, no fuj. Okamžitě jsem ze sebe vše vysvlékla a běžela do sprchy. Konečně mohu ze sebe smít ty pocity, sperma a pach toho starce. Stála jsem dlouho v proudu vody a začínala přicházet k sobě a přemýšlet nad tím, co vlastně jsem udělala. Brečela jsem nad tím, jak jsem hloupá a že jsem vlastní chybou podržela tomu staříkovi. A proč? Pro pár lahví alkoholu. Ve sprše jsem byla snad hodinu, neměla jsem ani chuť jít na akci s přáteli. V tom přišli rodiče. Já se rychle zabalila do ručníku a z podlahy vzala mé olepené prádlo, které musím raději schovat u mě v pokoji, než budou zase pryč a budu je moc v klidu a bez rušení vyčistit. Se slovy pozdravu a toho, jak mě bolí hlava, jsem si šla lehnout. Vykašlala jsem se i na tu party s kamarády. Neměla jsem už na nic náladu. Dlouho do noci jsem ležela v posteli, nemohla spát a přemítala si to, co se stalo, stále dookola. Počáteční znechucení se najednou proměnilo v něco podivného. Začala jsem to vidět jinak. Klíčem ke všemu byl kontrast. Já věděla, že jsem jiná, ale najednou jsem v tom viděla ten kontrast předně věkový a hlavně i to, jak já byla drobná a hubená a on velký a tlustý. Tentokrát jsem začala mít příjemné pocity mezi nohama, aniž by se mě dole někdo dotýkal. Jen z myšlenky na to. Nevydržela jsem to a musela si to udělat několikrát rukou a v myšlenkách na to i usnout, ani nevím kdy. Zbudil mě budík. Byl nastavený do práce z předchozího dne. Měla jsem stále ruku mezi nožkama. Byla jsem jak robot, plný smíšených pocitů. Kdyby se mě někdo zeptal včera ihned po odchodu z obchodu, řekla bych, že už tam nikdy nevkročím a budu mít trauma. Ovšem nyní? Jen ze samotné myšlenky, že tam jdu zpět, jsem byla velmi vzrušená a nešlo to zastavit. Jsme asi fakt... Prečo ona stále hovorí, že jsme? Nemá to být sem? Jsem asi fakt strašný magor, pomyslela jsem si. Ale co, jdu. Bylo ráno a já už zase vlhká. Nemá cenu brát si kalhotky či leginy. Bylo by to akorát vidět. Nakonec jsem jako outfit zvolila sukénku bez kalhotek a týlko. Nestojím o tom mít mezi nožkama perma mokro, znám se, když mě něco chytne, tak ať ta má nezběda větrá. Když jsem přišla do obchodu, byla už většina mé práce hotová. Majitel asi nepočítal s tím, že se ještě někdy ukáže a vypadá to, že i přivstal. Šla jsem dozadu a on zrovna vybaloval jakýsi balík se zbožím. Nevěděl o mně, tak jsem ho oslovila. Dobrý den. Otočil se na mě a vypadalo to, že je v šoku. Co ty tu děláš? Já myslel, že už nepřijdeš. Odpovědala jsem, že to já také, ale že jsem o tom v noci přemýšlela a že se mně to líbilo. On zůstal stát jak opařený a cítil na mě.
Nevím, nad čím přemýšlel, ale já cítil, jak mě další pramínek mé šťavičky steká po stehínku pod sukénkou a dráždí mě. V tom mě došlo, že ani nevím, jak vypadá jeho péro. Čím mě vlastně šukal? Šla jsem k němu, klekla si. Stáhla jsem mu ty jeho vytahané tepláky a vyndala jeho poloměkké péro. K mému údivu vypadalo jako kdejaké mužské, až na ten pupek nad ním. Vzala jsem ho do pusinky a začala ho kouřit. Vypadalo to, že se nehodla bránit. Chytl mě za hlavu a užíval si to. Netrvalo dlouho a já už to nemohla vydržet. Zvedla jsem se a položila se na onen stůl ze včera, tentokrát na záda. Vyhrnula jsem si sama sukínku a roztáhla nohy. Okamžitě, jak spatřil, že nemám kalhotky a viděl mou oslintanou šťavnatou kundičku, vrhl se na ní a začal hladově lízat každou kapičku. Když ji očistil, začal se ústy věnovat poštěváčku až do mého orgazmu, který při mém vzrušení netrval vůbec dlouho. Vstal, stáhl si předkošku a svým žaludem zajel do mé vlhké hladové kundičky. Bylo to vtipné, jelikož přitom jeho pupek občas dolehl na můj podbřížek. Chytl mě v pase a začal šukat. Já držela jak v tranzu. Už mě nevadilo to jeho funění, bylo to hrozně rajc. Než jej vytáhl a svým teplým spermatem zacákal mé bříško, stihla jsem se dvakrát krásně udělat. Tentokrát všem sám očistil. A pomohl mě i vstát. Asi mu došlo, že tyhle prázdniny jsou pro něj výhra v loterii. A jak to bylo dál? Otevřelo mě to obzory a oči. Od té doby mě nevadí sex s výrazně staršími muži, ba naopak někdy je to velmi dráždivá myšlenka. Celé tyhle prázdniny jsem se měla velmi dobře. Starší pan majitel mě dával cokoliv, co jsem chtěla a měla jsem i výrazně lepší plat než předtím dohodnutý. Už jsem ho neodháněla, když si chtěl sáhnout velmi často. Jsme se ve volných chvílích oddávali při práci tajným hrádkám. Stačilo jen zamknout. Těsně jej bavilo neustále mě dělat ústy a rukou. Tohle tajemství při práci ovšem nijak neovlivňovalo můj soukromý život. I nadále jsem se občas stýkala s vrstevníky, lovila večer o víkendu v baru a dokonce jsem si našla ty prázdniny i kluka, což ovšem dlouho nevydrželo. Ale o tom dalším třeba zase jindy. Milé dámy, milí páni, dostali jsme se nakonec tejto poviedky a ešte pred tým, ako táto poviedka začala, som vám neprečítala niečo, čo som nepokladala za veľmi dôležité, avšak je tu jedna informácia, celkom dlhá pred tým, ako začne príbeh, a to je tá, že táto udalosť sa naozaj stala v roku 2011, keď slečne bolo 18 rokov. A jeden komentár pod touto poviedkou je nádherný a dokáže zreplikovať všetky moje pocity, ktoré som nemala. A dúfam, že ani vy nie. Komentár od Platana 13 znie: Krásne jsem se u toho honil. S týmto sa ja s vami lúčim a vidíme sa, počujeme sa znova u ďalšej poviedky, ktorá neviem kedy bude, pretože si musím ísť vyčistiť ústa savom. Lúčim sa s vami a prajem vám krásny zvyšok dňa. Toto bola poviedka Poprvé se starým mužem od autorky Verčis 1995, interpretovaná humorom čítané.